Strana 53, cvičení 2. Přečteme si zadání. Zapište požadovaná čísla. Tak se pustíme do úlohy A. Číslo 4 jako desetinné číslo se dvěma desetinnými místy. Tak jdu zapisovat. Číslo 4 jako desetinné číslo, přidávám desetinou čárku, se dvěma desetinnými místy. Takže to je čtyři celé, tak to budou nuly. Jedno desetinné místo, druhé desetinné místo. To vypadá docela lehce. To byste mohli na začátek zvládnout sami. Tak, na chvíli přerušit video, dodělat BCD a za chvíli se podíváme na řešení. Tak máte hotovo, puštěné opět video, tak jdem na to. B, -čko. číslo 16, číslo 16, jako desetinné číslo s jedním desetinným místem. 1, 0. Číslo 12 celých, takže pozor, 12 celých, desetin jako číslo se dvěma desetinými místy. Takže 6 desetin, ale mají tady být jako 60 setin. Číslo 0, 0, 0, 30 setin, 30 setin, jako číslo s jedním desetinným místem. Takže tohle to je se dvěma a protože tam je na konci nula, tak tam vůbec nemusí být. Tak, řešení. Dobře, dobře, dobře. Tohle bylo docela zajímavé. Možná, že jestli to děláte ve škole, tak zkuste ve dvojících si zadávat takovéhle úlohy a zapisovat to. Možná, že by to mohlo být zajímavé.